A jdem jenom heady, jo? Tak jo. Ne. Tak. Já bych kolnul timeout už. Kolnujeme timeout. Kurva, já umřel. Ježiš, Hra na to stůl. bude fídit. Ok, teď budou OP stres. Může nějaký ček? Konečně může být in-game leader. Ne! Chytěte Šenka! Game leader. Prostě tady tenhle premade jsem šel jenom, abych mohl být in-game leader. Ok, jdem B. Ok, jdu A. Nice. OK, zůstávám tady. Ne, tak dobrá, ta hra jdem nám pak B. rozdělila, kdo má co dělat. Kapur Veli, já jsem lektor a... Drakmurk 6, dvojtečka. Ej jo, to jsem nikdy nepochopil, to je fakt má být nějaké rozdělení, nebo co to jako je, vole. Já jsem lektor. Já Tam jsem můžu- já Takže musím všichni jít si vedle myslí, sebe. že jsou lídři. Zvoníku, když chodíš, tak choď s nožem, ty vole, trvá ti to. OMG Kapur. Rakša na kapa. Kurva, já se On lákám. má hacky. Kámo, co děláš, prostě Jdeš killuješ? tím flashem. Chudák se tečko. Planting. Plantinguj víc. 300 blík. Bang do obchodu. Ne. Jsou vymluvit Zlanda. Ne, asi máš 500, když už. Kdo je fialový, ten je špatný nějak. No. Díky. Kurva, Ne? Čumek mi tady fikne, vole. jde do apartmanu. Počkej, mám nade. Ty ten už tam dávno není, jak vidíš, že tam spamu. Se vyje, jo. LOL. Easy, ještě jsem to plantnul, když jste byli plemarní. tak to je definice canceru s váma hrát, ty vole. Tunely? No. Jo. A my. Smokuju City. Možná. Kde byl? Tunel. Wow. Pořád tunel. Tak on pokryje tunel, já budu... Tunel furt. Ryb zvoník. Zvoník. Takový han. 3, 2, Kurva! Co děláš? Jak mi jebnul přes tu zeď. vidíš ho před sebou. No tak zvonda dělej něco. Kurva, kde to píp? To je... Na téhle... To je Pod tou píčus. mrtvolou, kámo. A, Za tebou. kurva! Kill me, please. Jdi. No balls. A to střílíme na tebe, to není tvůj! Já vím, že Ne, seriózně. Tohle to už není ani trash talk. Nice flame. Ne, můžeš sám dostat, když to hoří, ne? Kamo, Ty stojíš v tom ohni, ty čuráku! já vím, drž hubu, vole. A vy teď mi tady Henry brečí. Proč? Či on zapl hru prostě, mu invitnul. Mně se chce srát. Tomu jdu vyrašovat dajno s kámo. Tady je, apartments. Hey, it's A. It's A. Report Roskar, please. Nice. Roskar? Koho? For what? Hacking. Joke. I don't have hack. Report it. I'm kidding. I'm premade with him. I report you too. For assistant hacker. Okay. Kapa? No scope! Tak ne. Bomb one day.
smoke headshot! In smoke, one in smoke. No scope, no smoke. Go down shot. Someone is short. Fuck. Nice. Za tebou, Flashy! Okay. Never mind. 2 more shot. 1 more shot. No more shot. Yes! Pokud tohle nepotáhne, vole, to bude nic. Mám tryhardit? Jo. V tom případě od dalšího kola jedu echo. 2B, 1 dead. One is going from tunnels, probably short. Bro, 8 line 8. Yeah, we might not go. Bro, 8. Tunnels. Come on, cover. Tunnel? Yep, To nejsou tunnel. I lied. The last guy should have op. Holy shit, motherfucker! Ace! Ace! Wow! Oh, she's an ace! Oh!